Dobrý den, vítejte u nás v kuchyni. Dneska si ukážeme, jak se připravuje pečené, vykoštěné kuře se žemlovou nádivkou. Začneme tím, že si připravíme tu nádivku. Rozpálíme malou pánvičku. Přidám trochu másla. Cibulku nakrájenou najemno. Krátce restuji tak, aby se mi nespálila. Jako další si nakrájím moravské uzené. Na menší kostičky. Kontroluju cibuli. Dva větší plátky moravského uzeného. Všechno, co jsem nakrájel, přidám k cibuli. Krátce prorestuju. Dvakrát prohodím. Tady mám nakrájenou housku. Může to být houska, rohlíky nebo i veka. Klidně trošku starší, 2 nebo 3 dny. Přidám celé vajíčko. Nasekanou petrželku. To může být dost. Sůl a pepř. Orestovanou cibuli s moravským uzeným podleju trochu mlékem. Nechám krátce probublat a přeleju přes housku s vajíčkama a s petrželkou. Dobře promíchám a nechám odležet. Je dobrý, když se nádivka odleží aspoň tak 10-15 minut. Já ten čas mít budu, protože musím mezi tím vykostit ještě to kuře. A do toho se pustím hned teď. Tady mám už omyté kuře. Má zhruba 1,70 kg. A když budu chtít vykostit to kuře a potom ho naplnit, tak první, co musím udělat, odříznu křídla. Otočím kuře a začnu vykošťovat takhle odzad. Můj cíl je vykostit to kuře tak, aby po upečení vypadalo v podstatě stejně, jako když vykoštěné není. Takže musím opatrně seřezávat maso z té kostry a neproříznout tu kůži. Výhoda tady té přípravy je, že zatímco si upeču celé kuře, tak tu kostru můžu použít na vývar anebo na polévku. Tady to je hlavně ten skelet, ten dám stranou. Odříznu přebytečnou kůži a potom ještě vykostím stehna. Nechám pouze jednu kost, ale tady tu stehenní seříznu. Jak už jsem říkal předtím, všechny kosti, které tady získám tím vykoštěním, tak můžu okamžitě použít na dobrý kuřecí vývar. Jak můžete vidět, mám vykoštěné kuře. Já ho teď osolím. Opepřím. Nádivku už mám hotovou. Naplním nádivkou. Doprostřed kuřete. Zabalím maso. A když to kuře teď otočím, tak můžete vidět, že vlastně získám stejný tvar, jako mělo předtím. Aby se mi to kuře nerozpadlo, tak použiju takový tenký proužek alobalu. Kuře zamotám takhle ze všech stran a utáhnu. Takhle připravené kuře přendám na pekáč. Nahoru dám kousek másla a přidám kořenovou zeleninu. Všude takhle okolo přidám kousky zeleniny, je to mrkev, celer, petržel. A nejenom, že získám chutnou přílohu při pečení, ale kuře se mi ochutí tou zeleninou. Nakonec ještě trochu tymiánu. Odtrhám větvičky. Lehce posolím. Přidám trochu vody. Podleju vodou a takhle připravený kuře dám do předehřáté pečící trouby na 190 stupňů. První 10 minut peču na 190 stupňů a další hodinu na 160. A teď po 10 minutách snížím teplotu na 160 stupňů. Při této teplotě pečeme další hodinu. Po hodině pečení na 160 stupňů je kuře hotové.
Takto připravené kuře porcujeme, podáváme s kořenovou zeleninou a přírodní šťávou. Já myslím, že to dopadlo velice dobře. Recept někdy vyzkoušejte. Dobrou chuť.